Čau. Či si? Ja som Artur Svoboda. Ahoj, Artur. Odkiaľ prichádzaš, Artur? Aj z Prahy. Počkaj, ale ty nie si, že Pražák. Podívaj sa na Pražáka. Originál si odkiaľ? Jaká moja rodina je Češka, ale ja som sa narodil v Americe. Otec ví, je môj sen byť slavný zpěvák. Jsem bydlel taky v Španělsku, v Itálii a tam jsem zpíval flamenco, operu. V současnosti zpívám v sadní opeře, ve smíšeném sboru a jsem tu, abych mohl zpívat jako solista. Artur, stage is yours. Ready when you are. Dobrý večer. Dobrý den. Odkiaľ ste? Z Čech. Ja jsem přijížděl z Prahy. A předtím ste odkud přijížděl, keď ste přijížděl z Prahy? Mám českou rodinu, ale ja jsem se narodil v Americe. Je tak. A kde v Americe? Texasu. I know one of the people in Texas are talking like this. Is it rude or not? Well, that's a very good imitation of Texan accent. Yeah, Bobby, you know what, Bobby? I love London because of the London Eye, no? Yeah, Bobby. Ne, pardon, Texas je moje oblíbené místo. Já když můžu na dovolenou, tak já do těch planin, to je pro mě paráda. Zestanem na kole o samotě. Co budete dělat? Já budu zpívat Always from Bon Jovi. Always from Bon Jovi. Kde spievate? Prosím? Well, I don't sing him, man. No, tady. Dámy a přátelé. To si kde v striptizovom klube, alebo kde? Dámy a přátelé. Dámy a přátelé. Dámy a přátelé, nyní nás čeká texaský masakr. Motorovou pilou. Motorovou pilou. Ze státní opery. Arture, Svobodo, pódium je pouze vaše. Děkuji. Break like, man. Pictures that you really love my or just memories from a different life. So that made us cry, so that made us laugh. Wanna make you have to say goodbye. Well, I've kicked all my fingers through your hair, touch your lips, when you say your prayers. Try to understand, I make mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear. I wish I was game, cause this wasn't mine to save you till the end of time. And I'm will love you, baby. Už nehovoril, že spieva pre operu. I won't take a look at my face. There's no one Zlatý. Moment. Zlatý. Zlatý buzzer. Jakub opravoval instaláciu. Já musím něco říct. Málo kdo ví, protože lidi, když se dívají na televizi, tak mají pak pocit, jako že někdo třeba neumí zpívat, že mu skáče hlas, takže prostě přišel a nebyl připravený. Ale nikdo neví, že teď už je strašně moc... Počkej! Že je strašně moc hodin. Řekni mi, prosím tě, Arture, jak jsi tady dlouho? Jsi tady určitě od rána, viď? Od 6 ráno.
V životě nemůže prostě hlasivka vydržet několik hodin takového teroru. Nevím, kde jsi měl, jestli jsi měl prostě někde aspoň pauzu, aby jsi se vyspal, nevím, jestli jsi se najet, nevím. Podle mě, já přijď zítra. Víte, co myslím? Po nás se prostě chce, aby jsme seděli někde 10 hodin a pak jsme skočili nerozhejbaný přemet. To nejde. Začátek skvělý a pak bylo vidět, že buď to je to alergie, nebo strašná únava, nebo nemoc, ale já bych to nechtěla hodnotit teď. OK, to je tvůj názor. Já si pamatám Evu Burešovou, která přišla o polnoci, zaspěvala a dnes zpívá v muzikáloch. Jo? Takisto čakala ráno, od rána. Pamatám si minuloročnou vítězku, přišla ku koncu, zpěvala jako boh. Sorry. I got idea, my friend. Mám takový nápad. Od 6 hodin od rána? Já proto mám nápad. Já mám nápad a přijdi zítra. No, ať se odpočíne, spinka. Já jsem dostal úplně stejný nápad. Vy? Ano, ano. Přijď zítra. Počkej. Zítra přijde ráno, zaspívá úplně to samý a když to zaspívá dobře, tak já... Tak co uděláš? Já ti budu sekat celý rok trávník v Otvovicích. Ale já mám velký pozemek a v Otvovicích ne jedou. Já si kvůli tomu koupím i traktor klidně. Celý rok ti budu v Otvovicích. A gled, když to zaspívá blbě. A počkej, co spravíš ty, když prehráš? A ty čeho robíš? Já se nesázím. Bez sázky, nebude zítra. Ano, ale dám ní. No bet, no tomorrow. A co chceš? Tak o co se chceš vsadit? No řekni. Mě opravdu nic nenapadá. Napadá vás něco, prosím vás? No růž. Cože? Masáž není špatná věc. No, dvouhodinová tajská aromatická celotělová. Celotělová. Počkej, pak. No ano. Ale to mě potom opravdu budeš chtít vidět častěji. Platí to. Takže, Arture, buď to budu mít rok krásný posekaný trávník na svých pozemcích, fotovicích, anebo zažij Jakub něco, co ještě nezažil. Arture, takže... mě jde opravdu o hodně v tuhle tu chvíli, jo. Tak si rozmyslí, jak to zítra zaspíváš teda, no. Jsi ochotný přijít zítra znova ráno jako první a zaspívat tu stejnou písničku? Jo, jasně. Bych si odpočinout, prosím. Domluveno, děkujeme, zítra se vidíme. Peťa žijevajú civiečka, tvoje hlasivky oddychujú. Zajtra prídeš a vyhráš stávku Jakubovi alebo Ludce. Tvoje hlasivky oddychujú.